pokolenou půjdu já za tebou, když mi lásku svou dáš, jaké plány se mnou máš. Já jsem nic neviděla. A potřebuješ ochranu. A tu nejlepší ti může dát právě filadelská policie. Musíme tě schovat. Jak mě chcete schovat? Já nikam nejdu. Ne? Filadelská policie. Potřebují ukrýt v našem klášteře nějakou zbloudilou duši. Zbloudilou duši? Berte to jako zkoušku. Jako výzvu boží. A je-li ta zbloudilá duše věřící, skromná a bohabojná? To je barák, ty brďo. Jestli si tohle oblíknu, tak mě fakt jebne. Takže jsme domluvené. Tady za tou zdí. Božínku, tohle mě neláká. Ctíme přízní řád. Má nosit kostýmek tučňáka. Teď musíš poslouchat. Zlý to místo je na draka. Já vím, neráda pije, znám její fantazie. Já znám jí, to vám povídám. Pak až jí objevím, tak jí hned odpravím. Smačku s pušbem, blam, blam, jí zastřelím. Dříve se neuklidním, pokud nebude vrak vinný. Dovolte, abych vám představila naši novou členku, sestru Mary Clarence. Já se prostě picnu. Jsi úžasná, baby! Tak vstaň,